Nevíte, na jaký zajímavý místo bychom mohli jít? Já to tady znám jenom chvíli, takže... nevím. No, já nevím, já bych jela normálně do lesa. Nejsou tady nějaký skály? Jo, jsou tady skály. Úžasný. Fakt úplně skvělý. Ano, ale máme tam zakázáno jezdit. To asi nevadí, ne? Jo, to zvládneme, jsme zkušený jezdci. Jak myslíte, ale já nepojedu. Padavka. Jo. Jo, no. A kudy to je, ty to víš, Míšo? Jasně, pojďte za mnou. Jdeme už hodinu a furt tady žádné skály nejsou. No, prostě jsou až dál, no, to je prostě daleký místo. A nebo si tak prostě jenom děláš srandu? Už bych si z vás měla asi tak dělat srandu. Prosím tě, pojďte, já už ty skály vidím. Jo, já taky. Tak promiň, no. Tady. Jo, je to tady docela pěkný. Ale je to docela strmý, musíme dávat pozor, aby jsme nespadli. Holky, nechtěli byste radši zpátky na ranč? Nebo zpátky někam, kde to známe? Prosím tě. Dokud jsem tady já, nemůže se mi stát. Míšo, jsi sice nejzkušenější, ale kolik ti je? 8. To je bezvadný. Jako fakt, to se nemáme fakt čeho bát. Hele, já bych fakt šla zpátky. Mám Lunu na nákrčáku a není to dobrý. Luna se všeho leká. Neměla jsi zbrát nákrčák. Prosím vás, vy jste hrozně suchaři. Normálně jdeme. Ne, Míšo, jsi v pohodě. Míšo, jsi v pohodě, halo. Sakra, já jsem říkala, že se nemáme jezdit. Chtěla si dobrodružství, chtěla. Tak ho máš mít. Já pro Míšu lezu dolů. Ne, v žádném případě, jsem tady nejstarší. Hele, ty radši zůstaň nahoře. Já jsem menší, nechci říct, že lepší, to v žádném případě, ale mám páteřák a ty ho nemáš. Takže já pro ně slezu dolů, zjistím, jestli je v pohodě. A pak se nějakým způsobem z toho strmého kopce dostaneme nahoru, OK? No tak jo, já slezu z Luny a to, ale musíme je někam přivázat, aby neutekli. To je jasný. Ale prakticky vůbec nevím, kde jsem a Míša neodpovídá, takže jsme se asi ztratili. Protože jestli je Míša bezvědomí, tak to znamená, že se tady odtud jen tak nedostanem. No mobil si já na výšky běžně neberu, no já taky ne. No, já jdu pro tu Míšu. Hlavně opatrně. Tak vy tady počkáte a já tady taky počkám, takže pecka. Tak, dolů pěkně pomalu. Doufám, že to tady se mnou nesesypete, jo. Míšo, jo, dobrý, hlavně tam nespadni. To snad ne, tady zaseklou nohu má. Ach jo, Míšo, ale dýchá, dobrý. Halo, Lenko, ano, co se stalo, jsi v pohodě? Ano, jsem, ale Míša nereaguje. Sice je živá, ale má teda spoustu šrámů na těle a podle mě má třes mozku. Dívej se, že nemá rozseklou hlavu, ještě že má helmu. No, každopádně problém je, že má zaseklou nohu. A do háje. Já jsem říkala, že sem nemáme jezdit. Ach jo. Telefon nemáme. Ach jo, doufám, že napadne to někomu říct, protože ví jediná o tom, že jsme sem jeli, měli jsme o tom někomu říct, neměli jsme sem jezdit, ach jo. Ale já nevím, co mám dělat, tak já jdu za tebou dolů, koně jsou tady přivázaný. Vím, že se za udidlo nemá vázat, že si roztrhnou pys, když se leknou, ale teď se lékat nemůžou, teď tady žádná helikoptéra ani auto neprojde, takže jdeme. Jo. Jsem tady. To je teda něco. Tady to vůbec nejde. Jo. Máme, já teď se dostat na nějaký rovnej povrch. Tak víš co, ty ji vezmeš, protože je lehká. Já najdu přístupnou cestu pro koně, aby jsme to objeli. Tak jo, já vůbec nevím, kde jsme, vůbec nevím to. Táhnutý do kopce nemá cenu. Z kopce to nějak zvládnu, tady je docela dobrá cesta. No a musíme najít nějakou placatou skálu, aby jsme si vůbec dostali.
na nějaký stanoviště, protože mi je docela zima a nevím, kolik je hodin. Vlastně vím, máš hodinky? Ne. Míša má hodinky. 5 hodin. No, 4:30, no neumím hodiny. V 5 se začíná stmívat, takže máme dost málo času. Takže musíme to najít co nejrychlejší, aby jsme si stihli rozdělat oheň. Jo. Tak já jdu najít tu cestu a ty odtáhni Míšu někam. Jo, ale nejdřív si musíme dát nějaký přesný stanoviště. Tak, já nevím, já tady vůbec žádný jako rovný povrch nevidím. I když tamhle by to možná šlo. Tak jo, tak já ji dotáhnu tam. Jo, dobrý. Ježišmíče, to je těžká. Teď se zase vyškrabat nahoru, to bude o něco lehčí. Tak. Jsem tady. Kde je Eva? Čau Anna, zrovna za tebou jdu. No já za tebou zrovna taky. Co potřebuješ? No, jde o Míšu, Lenku a Emu, jako prostě chápeš, hnědvala jsou Emu. Tak, oni vyrazili do skal. Cože? Jak jsem to mohla... Proč jsi nic neřekla? Já jsem řekla, že tam jezdit nemají. A odešla jsem, že tam nechci jet. To je super, takže místo toho, abys mi něco řekla dřív. No, dobrý, tak teď není čas na nadávky, takže jeli do skal tam, kde to Petr zakázal. Jo. No dobře, tak tam musíme jet, no. Tak já si tady jdu pro Dustyho, protože Petra stejně chtěla, abych ho vyjezdila. Ty si nasedni hlavně ne na hurikána a musíme jít najít. Dobře. Jsem tady, já taky. No, každopádně Petrovi už jsem všechno řekla, jo, všechno to ví, má nastartovaný auto radši a my mu dáme vědět, prostě mu nějakým způsobem dáme vědět, kde a co, protože autem se tam asi jen tak nedostane, takže povolal nás 2, když ty to dá se říct zavinila, no, jo, dobrý, tak hlavně jedeme, dobře. Tak, tady si lehní Míše do měkkýho takhle. Počkej tady. No, stejně nevíš, co říkám. Ty kraso, kde je? Čauky, jsem tady. Koní už jsou odsedlaný, odužděný. No, Luna úzdu neměla, a to je jedno. A koukám, že už si uložila Míšu, proč si nezašla pro dřevo. Došlo mi, že jsme v přírodní rezervaci, takže tady nejde rozdělávat oheň. To si děláš srandu? Tedy jako budu mrznout jenom kvůli tomu, že jsem v rezervaci? Jo, přesně tak. A už se začíná stmívat, takže je to skvělý. A já jediné, co mám, je jedna deka, ono, jak se to dá říct, on je to asi 30, deka, špatný pojem. Prostě je to 30 centimetrová látka, dá se říct. Takže trochu problém. Trochu? Jo, já mám vlastně u sedla, tak vlastně v sedle, tak mám vzadu takovou kapsičku a tam takovou deku nafukovací, dá se říct, nafukovací. To prodávají v Decathlonu, to jde prostě prostě je taková fakt jako mini dečička, ale když to rozmatáš, tak to má skoro metr a je takový jako nafukovací, že to nafoukne svůj objem, něco jako peří. Tak to je dobrý, tak to z toho sedla přines. Jo, já jsem sedla dala na šutr, takže jdu pro to. Mám to, je tady deka. Jo, já mám taky tuhle. Já tím přikryju Míšu, ať jí není zima. Co budeme dělat? Já nevím. Míša, nevím vůbec, co jí je. Sundala jsem jí helmu z hlavy. Tam jsem jí nějak jako ošetřila, no. To je tak nějak vše. No, já jsem jí zase tu nohu obvázala tady nějakým fáčem, co nosím vždycky při sobě v botě. Jo, v botě je to divný, já vím, ale v botě prostě. Ale co budeme dělat prostě? No, budeme asi doufat, že nás někdo začne hledat. Taky budeme doufat, že nám neutečou koně. To taky. Ale už je docela tma, nemyslíš? To teda, ale ten oheň tady rozdělávat nemůžeme. Baterku u sebe fakt jako nenosím běžně.
Hele, už jsme ve skalách, tak si myslím, že by už tady někdy být mohli. Jo, ale docela nervózňující je, že tady z toho srázu na tom kameni dole vidím krev. Cože? Počkej, cože? To se podívám. A jo, tam je fakt krev. Co budeme dělat? Snad někdo nespadl. Ježiši Maria, mě třeba někdo zabil. Děláš se si srandu. Tady věčně chodí vrah takhle v horách s nožem v ruce, jasně. Nebudeme to radši okecávat a jedeme dál. Souhlasím. Rozsvítila jsem baterku, ale furt je nevidím. No, já taky ne. Hele, počkej, podíváme se pořádně dolů. Hele, tamhle jsou. Jo, konečně je máme. Tak jdeme. Holky, stávejte. Cože? Co? Co se stalo? Co vás to napadlo? Prosím vás, kde máte sedla? Na kameni. Já jsem tak ráda, že jste nás přišli osvobodit. No, já si myslím. Kde jste vzali tu Jacku? Dlouhý příběh. No dobrý, tak nasedlejte koně, nasadí si na koně, stará zvládneš, jsi zraněná, viděli jsme krev. Tak je frem Míša spadla z té skaly dolů, ale nevíme vůbec, co je. Má páteřák, takže si myslím, že to nic tak hroznýho nebude. Ale asi má zlomenou nohu, ruku, ostřez mozku, nevím. Dobrý, tak nasedlej Kláru a vyjeď na tu cestu, co je dole. Dobře. Jo, přesně to samý bych řekla. Moc díky, že jste přijeli. Tak vás tady asi nenecháme. Šup, vem si nákrčák, nasedni na lunu a vyjeď na tu cestu. Jasně. Míšu zabalíme do obou dek, počítám. Jo, ale Bára a Honza budou pěkně naštvaný. To všichni. Tak jdeme. Jo, ještě, že máte tu baterku. Tak, já držím Míšu a jedeme. A tady na cestu pro nás má přijet Petr. Tak tady počkáme. No nazdar, holky, jste v pohodě? Ahoj, Míša je zraněná. A žije? Žije, ale nemluví. To je pecka, teda nasedejte. A co s koňma? Vzadu je přepravák, naložím je a jedem. Ty jako uvezeš tolik koní? Ne, ty a Eva pojedete zpátky na koni, protože víte kudy. Tak jo. My jedem a vy se nestraťte. Tak jdeme. Jo. Tak jsem tady. Jak to dopadlo? Kde je Míša? Co je s ní? Co je s Lenkou? Co je s Emou? Nemusíte se bát. Oni nám to vysvětlí všechno. Míša je na jipce, je v nemocnici, už není v komatu, začala se probírat, má vysoký otřes mozku, naražený záda, naraženou nohu, zlomenou ruku a spoustu oděrek na těle, škrábanců, tvář má pojizvenou, zašitý víčko. Ta na tom není nejlíp, to je teda super. No, my jsme našli naštěstí včas a jo, je prochladlá. A holky, ty jsou jenom prochladlí, mají pár škrábanců, ale v pohodě. No, já vím, je to moje vina. Dá se říct, že jo, ale nebojí Anet, my se na tebe nezlobíme, ne. A kdy je vločka a zbytek koní? Stella, Áďa a Niky se jich ujmuli a starají se o ně. To je dobře. Emu a Lenku si tam radši nechají na pazorování a Míše tam bude asi ještě týden, kvůli tomu otřesu. O týden později. Tak, my jsme rádi, že vás tady takhle sice máme, ale potřebovali bychom vysvětlit, jak to celé vzniklo. No tak, já jsem chtěla zažít nějaký dobrodružství, Emma chtěla objevit okolí a holky měly navrhnout, protože jsou tady díl než my, kam. Ale já jsem chtěla jenom, jako je tady po okolí, jsem říkala. No ale já jsem navrhla, že bychom mohli jet do skal. Mně se to zdálo jako skvělý nápad a mně se to nějak nezdálo, ale tak. Řekla jsem si, to asi nemůže být nebezpečný. Já jsem ale upozornila na to, že to je zakázan a odjela jsem, což byla chyba. To byla, ale větší chybu jste udělali vy tři. Vedla jsem je. Pak jsem se podívala. Já jsem chtěla jít zpátky. Ale já jsem řekla, že ne, že to bude adrenalin. No, vločka se lekla a schodila mě z toho kopce a dopadlo to tak, jak to dopadlo.
Já jsem řekla, že pro Míšu slezu, ať zatím Lenka uklidní koně, přiváže je někam a ať mi přijde pomoct, protože se tam Míša zasekla. Tak jsme se domluvili, vytáhli jsme Míšu z díry, kde byla zasekla. Já jsem Míšu odnesla na stanoviště, které jsme si určili, tam, kde jste nás našli. Já jsem šla pro koně, vyšplala jsem ten kopec, sedla jsem si na Klárku, přivázala jsem k sobě další 2 koně a jeli jsme za Lenkou. Pak jsem se dozvěděla, jedna z nás se prostě dozvěděla, že je to tady rezervace, takže jsme nemohli rozdělat oheň, aby jsme Míšu zahřáli a sebe. Já jsem si vzpomněla, že mám u sebe kapesní deku takovou. A já takový jako plátěný 30 cm kapesník jako pro Míšu, protože Míša je malinká. Tak jsme Míše dali kapesník, my jsme se přikryli a pak jste nás našli. Já se zblázním. Míšo, ty už nikdy sama bez. No, jakože Lence je, kolik že ti je? 15 nebo 16? 15. No tak prostě, aniž by s tebou byla nějaká osoba 15letá, jo, ale prostě nesmíš sama ven, neumím mluvit, prostě nesmíš sama ven bez 15letý osoby. A hlavně ta osoba tady musí na tom ranči to tady znát. Jasný? Jasný. A do hor už nikdo nepojede. V žádném případě. Ano. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, protože jestli se vám líbilo, tak byste mohli dát odběr a like, pokud to ještě nemáte. Jasný? Byl to speciál za 1400 odběratelů. Za to moc děkuji. Je to neuvěřitelné číslo. Fakt je to neuvěřitelné číslo. Speciály dělám po 200 odběratelů, takže až tady bude 600, tak si napíšete o další speciál. Jasný? A já teda fakt doufám, že se vám to líbilo, já se omlouvám za tu tomu na konci, ale myslím si, že to bylo nakonec docela zážitný, nemyslíte? A já tady povolím komentáře, takže pište komentáře, pokud možno hezké komentáře. A čau.